Dobrý den, děti, jmenuji se Lenka Chodorová a napsala jsem námět na pohádku o nezodpovědném černokněžníkovi. Děti by měly psát pohádky, protože když někdo napíše pohádku, tak se pak cítí pěkně, když tu pohádku třeba vidí uvedenou v televizi. Tak děti, a pojďte psát pohádky tak jako já. Ahoj děti! Dnes vám budu vyprávět pohádku o nezodpovědném černokněžníkovi. Příběh začíná tady v královském paláci, kde žije náš hodný, ale smutný král. A proč je tak smutný? Protože mu zemřela královna, jeho žena, a nenechala po sobě žádné děti. Jo, to byly časy, když se na královském dvoře dařilo. A jak to bylo veselo. Lidé ho mají rádi, protože panoval moudře a spravedlivě. Ale teď s ním není žádná řeč. Pane králi, co s tím kufrem? Vyrazíme si na výlet. Kde pak, kašpárku? Dnes na výlet nepojedeme. Mě už tady nic netěší. Kam se jen podívám, všude vidím svou milovanou ženu, královnu. Ale králi, kam chceš jít? Chci být sám. Půjdu pryč. Králi, můj pane, a kdo nám tady bude vládnout? Vždyť tě tu máme rádi. Jsi hodný, kašpárku. Byl jsi po mém boku v dobrém i ve zlém. Mnohému se naučil a často si mi dobře poradil. Zatím tady budeš vládnout ty. A já se ti dobře odměním. Tak, Punťo, jdeme. A kam jdeš, králi? Za devatero horami je v lese stará hájovna. Tam nějaký čas pobudu. Děti, co já si teď počnu? Ale mám nápad. Všude po zemi dám poslat obraz našeho krále. Třeba se pro něj někde princezna najde. Komoří! Ano, pane krá, totiž kašpárku. Vezmi si tenhle obraz a chystej se, vydáme se na cestu. Půjdeme hledat našemu králi princeznu. A začneme u černokněžníka. Kam jsem to jen dal? Tadyhle to přece bylo. Nebo tamhle? A co tam? Ne. Tak tam to rozhodně být nemohlo. A co v kníze? Ne. Tak to je ten černokněžník. Že nevíte, kdo to je? Černokněžník, to je takový kouzelník. Či čaroděj, který bývá v pohádkách často zlý a dobrým lidem nepřeje. Ale náš černokněžník vůbec zlý není. Začal totiž sekat dobrotu, když přišel na to, že páchat zlo je velmi špatná vlastnost, která se nevyplácí. A navíc zlého čaroděje by tady pan král stejně nesnesl. Kašpárku, co tady ale děláme? Víš přece, že čaroděj je nezodpovědný popleta. Pamatuješ, jak probudil v jeskyni strašlivého draka a pak zapomněl, jak ho zase uspat a lidé se pak báli chodit podél skal. Jindy zase 7 trpaslíků proměnil v sádrové a už si nevzpomněl, jak se kouzlo vrací zpět. A tak si je lidé dali do zahrádek. No a co královský Punťa? Pes, který neštěká, to je taky jeho práce. Já vím, máš pravdu, ale přeci jen by nám snad mohl najít princeznu pro krále. Dobře, tak to zkusme. Pěkné pozdravení, pane černokněžníku. Jak se vám daří? Ale, kašpárku, je to pořád stejné. A co vás ke mně přivádí?
Hledáme našemu smutnému králi princeznu. Nevíš o nějaké? Snad vím, či nevím. Ano, ano, o jedné bych věděl. Není to však urozená princezna. Je to prosté děvče. Je moc hodná, ale je strašně daleko. A co máme tedy udělat? No dobře, pomůžu vám tedy. Tady si sedněte a já vám pomažu nohy kouzelným lektvarem. Po něm budete mít nohy jako srnky. A budete u té dívenky sobidub. Komoří, tak nějak nevím. Ale že bychom měli nohy jako srnky, se mi moc nezdá. A co ty na to? Myslím, že ten popleta nám namazal na nohy nějaký jiný utrejch. Támhle je potok. Zkusíme si ty nohy umýt, třeba to pomůže. Tady snad teče zázračná voda. Podívej, Kašpárku, už mám nohy zase jako dřív. Hurá, sláva! A zpátky za černokněžníkem. Ten to ode mě schytá. No ne, to už jste zpátky. To se mi to mazání dnes zvláště podařilo. Vůbec se ti to nepodařilo. Dorazili jsme za celý den jen k potoku u skal. Co jsi zase popletl? Ještě, že to kouzlo pominulo dobrou potoční vodou. Odpusťte, pánové, já nerad. Aha, tady to mám. Namazal jsem vám nohy protiklouzačkovým mazáním. To používám v zimě. Ach, tady to je. Už to mám. Olej na 7mílové boty. A ještě vám dám jednu radu. Vezměte to kolem dračích skal. Cesta je tamtudy mnohem kratší, ale dejte pozor na draka mraka. I když by měl podle hvězd touto dobou spát, může být nebezpečný. Kdo mě to tu nabudil? Hej, vy dva! Sníčte vás slupnu jako malinu! To snad nemyslíte vážně, pánové? Vždyť mi to čerstvé seno celé ušlapete. Odpusť, krásná princezno, slečno, my jsme z daleké země a hledáme pro našeho smutného krále princeznu. A to jste si jako vybrali mě? Ale já nejsem žádná urozená princezna. Tak pánové, nejdřív mi pomůžete se senem a pak si o tom promluvíme. Pánové, protože jste mi dobře pomohli, tady máte odměnu. Už musíte mít jistě hlad. Myslím, že jsem neudělal dobrou věc, když jsem tam nechal na to králování Kašpárka samotného. Co pak asi dělá? Jak pak se mu asi daří? Samota tady nic nevyřeší. Musím se vrátit. Nemohu tam Kašpárka nechat jenom tak. Punťo, vezmeme kufr a jdeme domů. Kašpárku, a pane komoří, tak já s vámi teda půjdu. Ale říkali jste, že je to moc daleko. Jak se do vašeho království vůbec dostaneme? Máš pravdu, Aničko, na to jsem vůbec nemyslel. A už to mám. Ty si mi, Aničko, vlezeš na záda.
Mám přece olejíčkem ještě pomazané nohy. A ty, komoří, poběžíš za králem, ať se vrátí na zámek, že mu nesu nevěstu. Provedu, Kašpárku, sloužím našemu králi. No ale počkej, přece nemůžeš sám s Aničkou kolem draka Mraka. Co jste udělali drakovi Mrakovi, že vás tak poděsil? Že vy jste ho probudili? Tak to on touhle dobou nerad. Vezmu mu pro jistotu odvar z makoviny a pár makových buchet. Tak, sejdeme se na zámku! Číkám, číkám, člověčinu! Kdo mi tu zazleze? Dračku, Mráčku, to jsem já, Anička. A mám pro tebe dobrotky. Na? Vy se znáte? Jak pak by ne? Známe se odmala. Když jsme se skamarádili, chodila jsem do školy a on byl ještě malá ještěrka. Toto voní. Děkuji, Aničko. Stav se zase někdy. Ňam, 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 ňam. Papa, Dráčku! Konečně zase doma. A kde je vlastně Kašpárek? Kašpárku! Kašpárku! Tady jsem, můj králi. A koukejte, koho vám nesu. To jsi hodný, Kašpárku. Pěkně vítám, milé děvče. Dobrý den, pane králi. Ale já nejsem princezna. Já jsem Anička z chalupy. Ty jsi milá. A jak slyším, i pravdomluvná. Chtěla by ses, Aničko, stát mojí ženou? Ráda. Kašpárku! Kašpárku! Máme malér! Co pak se stalo, pane komoří? Pan král v hájovně není! Zem se po něm slehla! Ale pane komoří, král už je tady i s Aničkou. Chystejte svatbu. Sláva, sláva, sláva! Milé děti, tak nám ta pohádka pěkně utekla, vidíte? A jak to bylo dál? No to vám byla velikánská svatba, jakou tady ještě neviděli. A co přijelo hostů až z dalekých zemí? 7 dní jedli, pili, tancovali a radovali se. Na závěr chtěl náš popletený čarodějník uspořádat na počest našeho pana krále a nové královny ohňostroj. Ale ani tentokrát se mu kouzlo nepodařilo. A místo barevných rachejtlí začalo z nebe uprostřed léta sněžit. Ale nebojte se, království to nezasypalo. Teď už ale jděte do postýlek a až zavřete oči, bude se vám třeba zdát o zámku, kde žije dobrý král s milou královnou a mají kolem sebe spoustu dětí. Dobrou noc.